Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mula, jmenuji se Gabriela Bremusová a tento díl si užijí všechny ženy, které nemohly být 14.10. na naší módní přehlídce. Fashion show, která proběhla v kupé Opava, byla pro mě osobně dechberoucí, sešly se tam velmi, velmi krásní lidé, ať už z řad modelek, a hned vysvětlím, proč modelek, a vlastně to sami uvidíte na videu, a nebo z řad zákazníků, z řad diváků. Bylo to pro mě něco jako splněný sen a o snech celá ta přehlídka byla, protože už na vstupence byl symbol Luny, to znamená měsíce, a přehlídka měla nést poselství splněných přání. Jak si přát? Správně si přát, neškodit si a hlavně, že po každé noci přijde den a měsíc nám to ukazuje, protože měsíc je odrazem slunce a říká nám, že vysvitne vždycky slunce, vždycky z každé tmy se prodereme do ranního rozbřesku a o to je ten život zajímavější. Takže toto bylo poselství naší přehlídky, naší fashion show La Gabriela. Teď aktuálně na www.lagabriela.cz uvidíte ještě to, co vidíte teďka aktuálně za mnou, protože dorazil nám skvostný neopren z Esquala, kousky z Elegy, kde si budeme povídat o kabelkách, věnujeme tomu úplně poslední část tohoto pořadu. Ale já to tady zastavím, protože to všechno bude po 7 minutách, které si pustíme. Přehlídka měla hodinu a půl, těžko ji změstnat do nějakého času, ale abyste viděli modely, abyste viděli náladu, abyste se trošičku zkusili ponořit do té atmosféry, tak teď aktuálně si pustíme video, kde uvidíte, jak to u nás vypadalo v ten pátek. Pojďme na video. Thank you.
Já ještě jednou velmi poděkuji všem, co se účastnili, ať jsou to modelky, ať je to moderátorka Tereska, ať jsou to všechny ženy, které byly v publiku, a nebo teda můj manžel, který je zatím vším a bez něj by to prostě nešlo, je to taková ta šedá eminence. A právě na přehlídce máte tu možnost se s ním potkat, dokonce s ním můžete pohovořit víc než se mnou, protože já v zákulisí ještě pomáhám kolegyňkám prostě balit a je tam taková ta naše euforie, takže než vyjdu ven, chvilečku to trvá, tak se omlouvám všem, co třeba na mě čekáte, ale prostě kdo si počká, ten se dočká, já vždycky vyjdu a vždycky velmi ráda pohovořím s ženami, které tam ještě posečkaly a dáme si skleničku vína a tak dále. Takže dost bylo o přehlídce, aktuálně na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto neopreny. A proč já jsem tento díl zasvětila mimo přehlídky do neoprenu? Neopren je nový materiál, který pořád inovují textilky a dávají mu novou podobu. A mě baví, protože bavlna je bavlna. Když se převlékáte do práce, můžete chodit takto úplně v pořádku. Vidíte, že tady jsem nastylovala kabát s mikinou bavlněnou, s kapucí. Toto je styling, který jsem si oblíbila například já, když s ním chodím s pejskem, rychle běžím do práce, třeba jenom něco zařídit a zase musím zpátky do firmy a tak dále. Takže takto mě můžete docela často potkat na ulici, ale vy víte, že miluji eleganci. A toto je taková moje forma elegance, kdy mám kabát, ale mám tam tu mikinu, cítím se velmi komfortně, pohodlně, pak v ní klidně zůstanu po zbytek dne a pobíhám tady po firmě a něco třeba řeším, dělám. Takže to je takové, když potřebujete být rychlá, tak si oblékáte samozřejmě víc pohodlné materiály. No a toto, co jsem teď řekla, platí absolutně na neopren, akorát je elegantnější. Je hladší, čistší, elegantnější. Takže tady máme dvě mikiny, které vycházejí ze střihu, který již dobře znáte. Šaty neoprenové zhruba před měsícem a půl jsme si představovali u Eskvala. Teď aktuálně jsou doplněny velikosti, takže kdo třeba čekal na nějakou velikost, tak se určitě podívejte. A tento střih je vlastně totožný, akorát je to mikinka. Vím, že na ní byly dotazy, vím, že jste ji chtěli, dorazila až teď, takže kdo ji chtěl, kdo posečkal, tak teď aktuálně na našich stránkách si ji může koupit. A abych nezůstala jenom u mikin, tak potřebujeme taky něco jako spodní díl. A protože jsem vám říkala, že uděláme něco mimořádného, tak tady máme dvě sukně. A co je na nich tak mimořádného? No, když to právě propojíte, tak máte kostým. A dokonce jsou tady ještě kalhoty. A takže můžete mít trojkombinaci. Za mě, všichni, kdo potřebují vypadat skvěle, například obchodní zástupci, ale hodně cestují, hodně řídí a potřebují ten komfort, nemůžou jít jako v klasickém kostýmku, je jim to nepohodlné, já to absolutně chápu, cesty bývají přeplněné poslední dobou, takže toto prostě vyskočíte opravdu doslova a vypadáte stále skvěle. My si za chvilku pustíme video, kde si právě ukážeme styling, jak ten minimalismus dostat úplně někam jinam. Ale ještě takhle zblízka sukně, opět zelená, černá, starorůžová a mé oblíbené kalhoty. Kalhoty jsou prostě top. Pohodlím tepláčky, komfortem tepláčky, vypracováním kalhoty. Klínové kapsy, výpustkové kapsy, všechno je delikátně do lišt děláno, to znamená nádhera, nádhera, nádhera. Je to vymakané na to, že je to opravdu takové tepláčkojní a dole ještě takto záložka. Takže vidíte, ať už v černé, ať už v hnědé a nebo v zelené, dá se krásně doplnit právě monary, jestliže milujete monary a chcete dolů něco, co třeba monary úplně nemá, tak se to dá krásně prokombinovat. A nebo si vytvoříte total look od hlavy až k patě v neoprenu a potom si můžete hrát, jako jsme si hráli my na naší modní fashion show. Tak pojďme si ukázat malou ochutnávku stylingu naživo. Thank you.
look v neoprenu, to znamená od hlavy až k patě v neoprenu, a my jsme přímo na place přinesli brýle, přinesli kabelku, přinesli špek, přinesli hedvábný šátek. A výsledek? Mohla jít klidně v pohodě do divadla. Nasadila by lodičky a bylo by to. O tom je móda, milé ženy. Málo kdo to umí, většinou, co mám já zkušenost, mnoho žen jde po těch prvoplánově hezkých věcech na ramínku a nevšimne si něčeho takového, jako je obyčejná mikina nebo obyčejné kalhoty. Ale to obyčejné skýtá mnoho možností a to obyčejné můžete pak dostylovat do tisíce podob. Opravdu můžu vám říct, že na naší prodejně jsem schopná z toho neoprenového kostýmku udělat minimálně 5000 kombinací. Opravdu. Takže přemýšlejte nad tím, jestli je ten šatník, jak to tam máte. Jestli existuje nějaký kus, který je takzvaně čistý a vy máte doplňky, kterými byste udělali jeden den to, druhý den to, třetí den to a čtvrtý den to. A pořád chodili ve stejných šatech, ve stejném oblečení. Nebaví vás to? Nevadí. Každá žena na to není, každopádně, když se podíváte do šatníku například Francouzek, tak tam často objevíte právě to, o čem jsem v tuto chvíli hovořila. Za mnou jsou ještě výborné basicy, když už jsme u těch basiců, tak basic tričko, ať už růžové, to je starorůžový odstín, asi to úplně nepůjde vidět, ale to starorůžová. A tady máme potom černou klasiku. Tak trička, která jsou vymodelována více do roviny, jemně jenom pod klíční kost a hlavně teda ty řasané pufrukávy, ty jsou top, top, top. A právě dodají ženám to, co jsem říkala, když máte zadeček, vyváží vám to proporčně zadeček, když máte spadlá ramena, pomůže vám to trošičku ty ramena jakoby nadnést. A já mám třeba širší ramena a já to používám třeba na kamufláž, takže tady vidíte na mě teďka věc, kterou já používám, i když mám širší ramena. A ještě tady jedna perla za mnou, určitě mnoho z vás zavzpomínáte, jako zasměje, že už to tady bylo. Bylo to tady a vždycky se to vracet bude, protože je to vděčný kus. Je to košile, která je ale celá pružná, takže velice, velice pohodlná, s řasením v přední partii, takže ona bude jako vaše druhá kůže, ale tady vepředu je chytře udělaná, například, znáte to, prostě už vám ty vaše kalhoty nesedí třeba úplně správně, vy se přehnete, tady se vám vytvoří takový špiček, řeknu to tak jako kulantně, tak ta košile to všechno zachrání, ta jakoby tím, že není úplně na to tělo, tak se tam ledaco ztratí dlouhý rukáv, ale vypracované manžety, úplně jako by to byla klasická košile s rozhalenkou v černém provedení. A úplně poslední kousek, který přijal teď jako novinka, tak jsou tyto bezbatrička. Lehunké se skvělým střihem, právě dobře kombinovatelné do těch neoprenů. Takže kdo by chtěl si doladit celý ten outfit, tak nádhera. A můžete si všimnout, že se všude opakuje taková ta hnědá. Takže ono potom do kombinací vypadají výborně, ty kousky třeba takto, když si vezmete hnědé kalhoty a to tričko s nápisem, tak to propojíte. Pak už stačí třeba kožená bundička nebo váš kardigan z vlny, který už jistě máte doma a máte to jako celek hotové. Já vám poděkuji. Děkuji vám za všechny vaše objednávky. Děkuji, že sledujete Modu bez mula. Budu velmi ráda, když vás bude ještě víc, protože už se krásně šplháme k té tisícovce, kterou potřebujeme, aby jsme spustili další projekty. Takže někde tady bude lítat takové kolečko, kde máme naše logo. Když na něho kliknete, odebíráte náš kanál. A já se musím rozloučit. Běžte do přírody, užijte si víkend, užijte si každou chviličku. Kdo neudělal ještě pořádek v šatníku, tak ho udělejte, konečně se podívejte a řekněte si, jaké mám aktuální doplňky, jaké mám možnosti s botama. Udělejte si, milé ženy, na sebe chvilku. A víte, proč je to důležité? Protože když si děláme pořádek ve skříni, tak si ho děláme i v hlavě. Je to jednoduché a funguje to. Mějte se velmi, velmi krásně a příští čtvrtek opět na YouTube Moda bez mula. A za chviličku si ještě pustíme poslední video, kde si představíme kolekci Dany Morávkové a
kabelek Elega. Elega, česká značka, znáte to. Jsou boží, jsou úžasní, já je zbožňuju. Prostě jsou to perle, skvosty, kdo chce krásnou kabelku, tak neváhejte. My se k ním určitě před Vánocema ještě vrátíme a budeme si povídat jenom o doplňcích, budeme tomu věnovat celý jeden díl. Takže teď za moment bude ještě sestřih z přehlídky, kde byla speciální přehlídka na kabelky. A já vám ještě něco musím prozradit. Příští díl ve čtvrtek v 18.00 na YouTube bude nové Monary. Naschledanou.